V tomto videu od sebe odlišíme pohyb přímočarý a pohyb křivočarý. Pohyb můžeme různým způsobem od sebe odlišovat. Jedním ze způsobů, jak pohyb třídit, je podle tvaru trajektorie. To jsme rozuměli křivku, kterou opisuje pohyb tělesa. Je to jako, když si vezmeme do ruky pero a pohybujeme s ním. Křivkou, která vznikne na papíře, rozumíme právě trajektorii tělesa. Pokud vznikne pohybem úsečka, pak nazýváme tento pohyb přímočarý. Pokud vznikne pohybem jiná křivka než úsečka, pak nazveme pohyb křivočarý. Přímočarý pohyb je tedy takový pohyb, kdy se těleso pohybuje po úsečce. Jedná se tedy o jakýkoliv rovný pohyb. Příkladem může být jízda po rovné dálnici, železnici nebo silnici. Přímočarý pohyb může být také jízda výtahem, zvedání nákladu do výšky jeřábem, běh na 100 metrů nebo pohyb kulečníkové kuličky po kulečníkovém stole, samozřejmě ve chvíli, kdy se neodráží od stěny. Na obrázku máme znázorněné těleso, které se pohybuje po přesně vyznačené trajektorii. Protože se pohybuje přesně po úsečce, pak z toho důvodu můžeme prohlásit, že se těleso pohybovalo přímočaře. U přímočarého pohybu neřešíme rychlost, je nám jedno, jak rychle se těleso pohybovalo nebo zda během cesty změnilo rychlost. Pohybujeli se rovně po úsečce, jedná se o přímočarý pohyb. Opakem přímočarého pohybu je křivočarý pohyb, kdy se těleso pohybuje po křivce, která není úsečkou. Jedná se o pohyb, kdy těleso během svého pohybu zatáčí. Příkladem může být jízda autem do zatáčky, jízda ve vlaku do oblouku, let pohyb fotbalového míče po výkopu, běh na 400 metrů po oválu nebo cesta lanové kabiny po lanech na lanovce. Ale i pohyb kuličky po kulečníkovém stole, která se minimálně jednou odrazila od stěny stolu. Na obrázku máme znázorněné těleso, které se pohybuje po přesně vyznačené trajektorii. Protože se pohybuje po zahnuté křivce, jedná se o pohyb křivočarý. Opět nám nezáleží na rychlosti nebo změně rychlosti tělesa. Přirozeně se spíše setkáme s pohybem křivočarým. Jen si vzpomeňme, kolikrát při cestě do školy zatočíme nebo začneme z ničeho nic stoupat vzhůru nebo klesat dolů avšak přímočarý pohyb se mnohem jednodušeji znázorňuje, úsečku narýsujeme celkem snadno oproti libovolné jiné křivce. Jak už jsme si jednou řekli, křivočarý pohyb je přesným opakem přímočarého pohybu. To znamená, že každý pohyb, který není přímočarý, je křivočarý a samozřejmě to platí i naopak. Každý pohyb, který není křivočarý, je přímočarý. Pokud tedy zjistíme, že daný pohyb tělesa nemůže být přímočarý, nemusíme už nic zjišťovat a vylučovací metodou můžeme rozhodnout o tom, že pohyb tělesa je křivočarý. To však povídání o přímočarém a křivočarém pohybu. Nyní si v úloze číslo 1 procvičíme rozeznání přímočarého a křivočarého pohybu. Prvním případem pohybu je jízda po rovné dálnici bez stoupání a klesání. Protože jedeme rovně, nestoupáme ani neklesáme, pak se pohybujeme po úsečce. Jedná se tedy o přímočarý pohyb. Druhým případem pohybu je jízda skateboardisty na úrampě. Protože se skateboardista pohybuje po trajektorii ve tvaru písmene U, pak se nemůže pohybovat po úsečce, jedná se tedy o pohyb křivočarý. Třetím případem pohybu je upuštění míče. Protože míč padá přímo dolů, pohybuje se po úsečce. Jedná se tedy o pohyb přímočarý. Posledním případem je pohyb planety Země po oběžné dráze kolem Slunce. Planeta Země obíhá Slunce téměř po kružnici. Lepším vystížením trajektorie je křivka, která se nazývá elipsa. Elipsa ani kružnice není tvaru úsečky, proto se jedná o pohyb křivočarý. Tím bychom měli hotovou úlohu číslo jedna. Z tohoto videa byste si měli odnést, že pohyb můžeme rozdělovat podle typu trajektorie na přímočarý a křivočarý pohyb. Přímočarý pohyb je pohyb, jehož trajektorii je úsečka. Křivočarým pohybem je poté pohyb, který není přímočarý. To je pro toto video vše. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like nebo odběr.